Takže zdarec jak zmazec, jsme jmenuje Xelia Sir a vítejte u prvního dílu naší nové VR, takové kratoučké Let's Play série na hru Until Dawn Rush of Blood. Tak, já jsem to zatím jenom tak zkoušel. Asi první kolo jsem si Jenom kousíček jsem si zkoušel, abych si nastavil ruce, abych si nastavil to. A my teda, já nevím, jestli to znáte, jestli jste to někde viděli. Každopádně já to tady pěkně takhle natočím, abyste se na to mohli podívat se mnou. A abyste se mohli bát se mnou a abyste věděli, o čem to je. Takže dáme si new story. Jo, jasně. Tam žádný progres ani nebyl. Tak, dáme si easy, ať já se tady zbytečně ještě netrápím, stačí, že se na mě budete dívat vy. Welcome, my friend, and step right up to the ride of your life. There are wonders beyond this door that will test your skill and test your will. Do we have a winner here today? See the targets, shoot the targets, and try your best not to die, of course. Tak určitě. If it sounds simple, then by all means, show me what you're made of. Díky. All you have to do is point your weapon right over here at this sign. And už si to přeješ. Pau, hehe. Dobrý, ne? Jsem se trefil. Na poprvý. No a uvidíme, jestli mě přejde sranda, vole. To je samý hihi, haha. Kámo, nechci mi říkat, ale máš zkažený zuby. A jsou trošku potrhaný, takže nebolí to? Možná trošku, že? Já jsem si to myslel. No, tak co pak to tady máme? Samozřejmě les. Jak jinak? To by jinak ani nešlo. Back in business, hippity ho. One minute we stop, one minute we go. Just wait and see what's around the bend, and I'll see you when you reach the end. No jinak jsem zapl jsem titulky, aby jste nemuseli ještě z toho poslouchat. Mremomocný, co on tam říká. Tam on tam jako neříká nic důležitého, on takhle k tomu má propovídky. Tady jde o to, co vidíme, co slyšíme a co hrajem. Tam nejde o to, jestli to je nějaký šlompák, který kecá nám do toho. Tak jo. Quack. Quack, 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 quack. Jinak hele, jak jde nabíjet. A je to. To je ústý. Já to asi stejně nebudu používat, já na to vždycky zapomenu, že se to tak dá nabít. Ono je to rychlejší, než přehmatávat na to tlačítko, ale to tolik ne, ono. I když ono. Při střílení, co je to otázka setinky. Aha. Lepci. Pau, pau. Pěkně hnusný. Hej, hej! Zatím je to tady pěkný, taky pěkný prostředí. Jo, tady byl takový panduláček, ale ono jak tak koukám. Tak ono, když ho sestřelím jednou, tak už potom se střelit nejde, to nevadí. Stuck on a carousel and couldn't get off. Eh, even with all the grease from the horses. Nějaký chlápek se tam to zasek a nemohl se dostat pryč. Když neumí jezdit na koníkový. O, tam ten panduláček. Jo, ten je v každém kole a my ho můžeme. My máme se střelovat. Ono se za to nějaký speciální body určitě navíc, ale my tady na body nehrajeme, já se budu snažit
jediný, o co mi jde, tak je přežít tady v tom... Fuj, tady v tom krásném milovném prostředí. Šš, kámo, co děláš? Mám to udělat jako on? Ne, sorry. Hello. Adar. Some days you just don't feel at one with yourself, do you? Kámo, ale ty bys měl jít doktorovi s tím kašlem to, nebo ty asi nejspíš nekašleš, jo, ale kurňa, teda kámo. Nice knowing you, kid. Wow, kurňa, to jsem ani nečekal. Oh. Ono to vypadá jako v pohodě, ale mě se normálně navaluje. Erik File. To urazí pracky ještě. Rašov vlád! Vaša. Kámo, vole! Já chci... Kámo, vole! Vážně, proč nemůžu jít za ním? Když tam to vypadalo tak pěkně. To je pěkný, to je sice moc hezký, děkuju, ale... Hajzl jeden! A ani nevím, jestli tady je neomezená munice. A nespíš by měla, ne? Protože tady... aspoň teda do pistolí minimálně, mám pocit. Doufám teda. Nechte toho. Aha. Nebudeš tady na mě házet bordel, že ne? Já bude. Dobrý, stačí. Kačenka, kač. Oh. Já jsem mu upicnul hlavu, chudák. Kočenko, kdo seš? Kdo seš a jaké se mnou máš plány? Moc hezký. Wow! Moc hezký.
Vypadá, že dopestily jsou nekonečný, což je paráda. Můžu jí střílet, jak chču. Arr. Nazdar. To asi nepůjde jen tak, co? Do ní. Oh. Hotovo. Dobrý. Lidičky, zatím je to dobrý, zatím žijeme. Velice pozitivní. Velice pozitivní. Fuj. Já se tady necítím úplně dobře. Haló? Haló? Dobrý den, pane. Ahoj. Ona mě ukazovala, že zdechnu. No to. Tak schválně. Kolik jich na mě ještě pošleš? To by mohli možná někdo vypnout. To prase vypadá už dost vykuchaný. Dobré lidičky, zatím jsme v pohodě, zatím jsme v pohodě. Ani. Kus debila. Tak jinak, první kolo máme za sebou teda. Jej, 64% akurací a mínus. Bohužel. To už nedělám. Já budu mě plakat. Bob Washington a doktor Sivár je tady. Doktor Sírař 113 a 106 států. Tak a... Já myslím, že nám by mělo zbývat ještě... A tady. Nám by měl zbývat ještě čas do našeho kola. Dobrý, tak dáme teda ještě další kolo. Continue a pokračujeme teda dál. Well now listen up, listen up. Things have taken an unexpected turn and I'm the first to admit that we need things corrected. Now, there's just one more thing. Don't be alarmed. You've inhaled a gas. And while there's no harm in it, there is one little side effect. You may start to see things that aren't really there. Which is why I hesitate to bestow upon you this kind of firepower. But you'll need some protection. Dunnett is still at large, so I advise you, move on. I advise you to beware. Co žádný, kamo.
A takže my, jak jsme vdechli ten plyn, tak to vypadá, že prej můžeme vidět věci, které tam nejsou. Ale jak mám střelet po něčem, co tam není? A nebo jak mám vědět, po čem mám střelet, když nevím, jestli to tam je? To jsou taky filozofické otázky na mě, to je zbytečně složitý. Ukaž mi cíl, který picnu. Hotovo. Víc vědět nepotřebuju. Pras. Předtím tam byl ten, předtím tam byl clown, ne? Já mám takovej pocit, že jo. Tady to kolo bylo v demíčku. Fuj, no jestli budu vidět tohle, vole, tak to teda nechcu. Vyplivni ten plyn. Žádný takový. Dobrý den, prasátka. Hravíčko, jak se daří? Jak se visí? Chudák. Tak do brokovnice. Já myslím, že do brokovnice náboje nekonečný nejsou, ale nevím, kde se dají vidět. Já předtím... Jak jsem hrál to demíčko, tak tam myslím, jsem je vystřílával, ale... chudák. Tohle musí bolet. Tohle musí bolet ještě víc. Tak jsem je asi nejspíš podlo vystřílet, ale já vůbec netuším, kde se to dá vidět. Takže nevím, to je jedno. Oj. Co tady kvíčíš jak pod svinče? Tady chudák se houpe a řeže se. Ach jo, kdyby se nehoupal, tak se neřežeš. Já si stejně ale asi tu brokovnici, já si dám náboje do pravý ruky, protože já tou pravou budu střílet víc. Tak, jestli to teda tak funguje. Aha, poprosil bych trochu světla. Já nevím, jakou vzdálenost ta brokovnice. No, furt je to brokovnice, takže účinnost na blízko, logicky. Pow! Upilovaná brokovnice. Se podala. No tohle je šílenství. Wow. Tohle je ale... Rush of blood. Tohle je ale nechutný. Máš hnusný zuby. Jdu si vyčistit. Smrdí ti s tlami. A chybí ti frďák. Kdo seš? Morty Mort? Co se střelím dřív než... Co to? Aha, to byla brokovnice, já jsem se lekl. Ty vole. Já jsem se lekl, co to po mně letí. Vážně, ach jo. Uklidníme to trochu, tak. A
Whoa. Ahoj, ty jsi hnusák. A, máme to hotový. 94% akurasy. No paráda, kurňa, to má mušku líčky. No, dobrý, tak já bych to viděl... Nice. Já bych to viděl teda asi tak, že bych to nechal zhruba tak na ty, tady na ty dva takový malinký úsečky. A to ono to vyjde nějak kolem půl hodinky, já nevím, 25 minut, 26 zhruba, jak to vyjde. Tak abych to nechal vždycky na ty dva a... Tak já vám děkuju moc za zhlídnutí, doufám, že jste se bavili. Budu se na vás těšit příště, žijte blaze a zdarec!